Kolonizujeme novou planetu, kterou bychom nejradši dali asi do tady sektoru Haribo, i když nevím, jak to bude fungovat, když nejsou spojený. Pravděpodobně to fungovat absolutně jako nebude, nebo sektoru tomu Vazalovi tady. Ale to fungovat zřejmě vůbec nebude. Sam se brzy dokončí kolony a bude vytvořen Vazal z Exulantů. Jo, vidíš to, ty jsme měli ty Exulanty. Otázka je, jestli si je... Co to je za planetu? Jestli si je nenechat zase na druhou stranu. Jo, tam poslat k Vesibor a... Co pak máte? 2500 energy kreditů. Jo, ale to přijmout nemůžu. To jsme ještě... Jo, okej. Jo, to jsme koupili vlastně. A jo. Má cenu vytvořit jako jednoho Vazala, jako obchodovat s planetami už nejde. Obchodovat s planetami? Jako přímo... Jak jako... Jako myslíš se sektory, nebo co myslíš jako? Myslíš se tady s... Planety, sektory? To už tady není. No, jsme tady neměli toho, guvernéra. Viděl jsi ran na Stellari, že se jeden skřížil s každou rasou? Wow. Zajímavé. Kolik máme populace? 55. Postavíme určitě baráček. Chrám máme. Jak jsme na tom tady? Bych měl odblokovat už ty planety taky, by the way. To je tady v pohodě. Amenities, housing. Housing je tady blbé. A my tady máme ale udělaný ty, že jo? My tady máme, ne, nemáme luxury, máme jedny luxury residences. Zase dělat další, to je... Uvidíme, možná budeme se jim potřebovat, ale jestli to přestěhujeme, tak asi ne. Jep, už se nám tady zabydleli a vabiáni hnedka vedle. OK, precinct. Tak uděláme další laboratoř. A nebo tady prostě, jo, ale počkej, to je work, a to je basic output, tak to nic. Dáme Alloy Foundries, ale nebude se s tím tady moc zbytečně to. Dáš trade s Vazalem, prodáš mu planetu za minerály třeba, ale nevím, jestli to v tom Megacorpu jde. Jde, ale musí být sousedící s tím, komu je prodáváš. Mekonas. OK, urážka. Si troufáte hodně. Mimochodem, tahle ta sranda tady bude... OK. Tak jo. Takhle vytvoříš Vazala z jejich rasy, pak zakážeš uprchlíky a budou je dostávat oni Vazal. OK. A tady dáme... OK. To bylo zamknutý. Pičky, 6, 5, jo, 15, ok. A, to je sopka, hory,
jsme nic neměli v nabídce na technologie. Kvesiboři se podřídili. Oops. Okay. Kvesiboři se submitted to the Great Khan. They have been made a satrapy of the okay, and the fleets are now standing down, although they have not officially joined the blah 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 blah. Okay. Shit. Dobrá. Star system charted. Cool. Prozkoumali jsme. Tady by, hele, všude to asi vykopeme teďka, kde to půjde. Tady to nejde. Oh, wow. Už začínáme jaksi tak nějak dostávat maximální počet distriktů. Doskoumá psioniku, zaslouží si vyznamenání. Holy Gate je červí nebo černá díra? Holy Gate? A jestli to je ta brána na cestování, tak to bude spíš jako červí díra. Černá díra není k cestování. Černá díra je k roztrhání. Co je to, Lens? Maximum Districts. Ok, tady můžeme ještě... Jo, tady můžeme. Jo, tady taky můžeme, ok. No, začíná nám docházet lehce místo. Heaven Gate. Tohle, jo, to je černá díra. Je černá díra. A aby to byla červí díra, musí tady být... tahle značka. Tak, co máme za vědu? Jo, OK. To bylo ono? Ne, no, to bylo nový. Já už jsem myslel, že jsem vidíte to? Už to začíná. Jsem myslel, že jsem odklikl tamto. Terraformní plyny, terraformování, kriminalita, amenities, leader upkeep. K čemu nám je zase terraformování, když stejně nemůžeme úplně moc zabírat ty planety. Musím říct, že za Megacorp, nebo respektive vůbec, ne, to není jenom Megacorp, ale ten styl hraní, jakoby ten toll, že se nerozšiřujete, jenom jako ekonomicky rostete, tak není úplně můj šálek. Začínám zjišťovat. Je to zajímavý, ale ne tak nějak jako z takového toho hlediska, který mám rád na těchto hrách. Terraformování, já jsem spíš pro minus kriminalitu a amenities, to bude, udržba lídru se hodí, už je to tak dost vysoký sprolem. Máme, kolik stojí, leaders, 39,48, no to je 4 energy kredity. A tak lepší než asi drátem do voka, no, ale je to pouze, je to 14 tisíc, no. Není to nic zásadního. Asi. Tak, co je to len 100, trade value increased, a pop amenities usage, a tohle to máme the time consumed, ok. Mimochodem, co nás čeká dál? Market fee, diplomatic influence, pop growth from immigration increased. To úplně jako nepotřebuju, ale... Tyhle ty věci, ship build speed, dáme tu harmonii, asi ne, a tohle je stabilita, a tady je trust gap, trust growth. Možná, ne, možná budeme spíš potřebovat tu diplomaci, aby nám vzrostl ten trust, abychom mohli více jednat s těma ostatníma a... Megacorp má plus 20 Empire Sprawl, jediné co zabraňuje rozšíření je vysoká penalta za porušení Empire Sprawl.
v podstatě musíš mít tak velkou ekonomiku, abys to kompenzoval, no. Jako, tak, jako, to jo, no. Ale... Já mám 50% penalizaci za ten sprawl. Protože jsme korporát. Takže to je docela sranda. Ale co jsem tak jako četl, tak ono to je prostě tak dělaný, aby člověk šel přes to maximum. Že to není tak, že se člověk má držet přesně na těch, já nevím, tady my máme 70, tak pod 70. Že prostě máte jít přes to. Jdeme diplomaci. Ono to nejsou jenom trošku dražší edikty, ono to je cena technologií, cena tradicí a údržba lídrů a cena lídrů, no, což zase není tak asi strašný, no. Možná ve výsledku, hele. Což ve výsledku možná není tak strašný, co? Pojďme to zabrat všechno. Kašlem na to, jdeme to zabrat všechno, to nějak zvládneme. A tuhle planetu si necháme. Kašlu tady na nějaký vazalování, prostě my budeme mít tak silnou ekonomiku, že to všechno zvládneme. Jdeme na to. Pojďme. Pojďme. Ty jsi blíž. Tak. Rozjedem to ve velkým, co vy na to? A Sužak se taky poddal. Sužak, jo, aha, tohle. víte se? Jo, fuj. No, fuj. Oni jsou s nima, ale červí díra zůstala na jejich území. Což bude zajímavý. Protože, hele, co kdybychom tu flotilu... Nebo co kdybychom nějakou flotilu prostě vyslali k té červí díře, protože... Oni mají vlastní flotilu? Ty krásu. Protože existuje mod na snížení Empire Sprawl. No, to jo, to je taký podvádění. Existuje taky mod, kterým si přidáš energy kredity. Říká se tomu cheaty. Ne, to je... Existuje mod na všechno. Paradoxovek. A... Bych tam docela rád vyslal flotilu, ale... My úplně nemáme jako kterou. A jakou? A kde? A co? A jak? Bychom museli vyrobit novou. Zkusíme vyrobit nějakou. Ono už nás to stojí... Počkej, kde je upkeep? Kde je upkeep? Tady není upkeep. Mají v tom? Mají křižník? Nemají. Components, sections, base, empire, size. Jsem slepej, nebo tady není upkeep v tomhle tom? Tam není napsáno, kolik bude stát údržba. Tady je upkeep. Tam není. What the fuck? OK. Já mám asi čtvrtinu galaxie a cenu techu jenom plus 300. Za to mám tolik planet popkyšel, že prostě mám produkci asi 10x větší, než kdybych si držel toho minima. A to nemluvím o tom, že příjmy minerálu počítám na tisíce. Jo, to věřím, no. Ale hraješ za Megacorp, nebo za co hraješ? Mě zajímalo, kam... ...vede ta červí díra. Dobrá, my tady dostavíme týhle z té flotilce. Kolik máme příjmu? Volatile gases.
Rare krystaly. Construction complete. Budeme se podívat na ten riak. Ono to není moc velká flotila. Bude jí velet služebně nejstarší Drist. Azraeli si ho nemusí si počkat, ale tady není záviděníhodná služba na riaku. Protože kdo tam vyjede z červí díry, tak asi pravděpodobně smete tu naši flotilu. Uvidíme. Nazdar Infere, vítej. Tak, co je to olensto? Dark Matter, Výborně, tak jsme to kolonizovali teda. A myslím, že tam můžeme hnedka nasáčkovat nějaký populace, ne? Asi. Resettle the Vale. Tam byly ty half questy bořaní, že jo? Tím se tam dařilo. Myslím, že. What? Low stability? At least one of your planets is low stability? What? Why? Proč jsme nestabilní? Overcrowding. Je, protože nemáme lidi. Oh shit. To jsem měl možná postavit prve. Kolik se tady dá postavit? Jenom... Tady je tolik slotů a to je jenom... Jo, počkej. Maximum districts 11. From planet size plus 12. Takže co? Takže to je 23? Free district slots. Ne, maximum districts je prostě 11. Ale z těch 11 je 12 z té velikosti planety, minus 2 je z těch features a plus 1 je, takže 11, ok, takže jenom 11. Místa je tady úplně, ale můžu jenom 11. To je na prd. Ta kriminalita tady. To bude dobrý, to bude v pohodě. Co to? Education, ok, education. What? Tady. Co to je? Leader experience, proč ne? Tak. Tady začínáme stavět systémy. Sláva velkému zdravě. Vás jeho svaté korporátní legie očistí od chudoby. Nazdar jedle, vítej. Vítej. A diplomatická situace. Diri Empire. My máme takových smluv. Jsou přátelský, ale prostě... Tak, co bude? Okay. Ale prostě nechtějí. Invite to Federation. Jo, oni jsou ve válce. S kým jsou ve válce? Kalkter. Okay. A... Evandary. Tam to klesá. Tam to klesá Evandary. A oni jsou taky ve válce. Smekonas. Okay. By bylo zajímavé možná, kdybychom se přidali k ním do války. Jak by na to reagovali? Škoda, že tady nemáte tlačítko postavit okamžitě, nebo něco v tom smyslu. A my jim tady spokojenost. No jo, prosím tě. Guvernér nám povýšil. Tak, tady jsme to. Postav mi tady stanice, potřebujeme všechno vytěžit. Jak se ti daří, žiješ? A jo, já myslím, že jo. Když jsme se na tebe koukali, jedle velíš flotile kotva. Hlídáš tady hadnok. A vabiáni se rozšířili až k našim hranicím, k naší soustavě, takže možná brzo budeš mít práci, ale zatím jsi v klidu. Zatím si asi užíváš na planetě, než budeš povolán zpátky do své lodi. Do svého křižníku nového. Tak, it appears as thought, animatic
Cache is now done with its scan of Enderlang Prime and seeking another target planet within our borders. A shame. Okay. Rivalita skončila, Igariáni Kaloktora, dobrá. Za korporát hrát nemůžu, nemám DLC, ale tak by ta cena techů byla pořád jenom 450%, tak zase si prostě nejsou bez tak. Bez tak byli prostě jak blázeni v předchozích verzích, akorát to nebylo tak hezké číselko v horním panelu, okej. Okay. Už 15 let se si narodila, dcera toto letí. Sklenička se vrátila, ano. Superflare. Ah, shit. Sensors were the surface turbulence because the precise superflare. Dobrá. Situation log updated. Jo, počkej, my potřebujeme co scientist. To bude problém. To bude problém, který z našich máme nějaký volný vědce? Jo, máme Lancastera. Lancaster. Paťanem. Lancaster to tam vyzkoumám. Rivalita skončila. Evandary. Ale ve válce se stál. Technologie. City Districts Housing. OK, to je dobrý. Star Fortress, Exoticas a nebo Civilian Replic Complexes. Jo, tohle nepotřebujeme určitě. Exoticas Raffineries. A tohle potřebujeme asi. Star Fortress je fajn, ale tohle to myslím, že asi potřebujeme. Co vypršelo? Healthcare a Diplomatic Grants. Tak, healthcare nepotřebujeme už a diplomatický granty ty dáme. Construction complete. Okay. Co děláš? Já nevím, asi se flákáš. Asi se někde flákáš a po fisi. Kde seš? Tady seš. Výboj ze slunce nebo z hvězdy u Vildor Prime zasáhl horní atmosféru, plá. Lancaster zklamal teda, musíme říct. Předně, to je samozřejmě jeho chyba hlavně. Let's see, electronic disruption, planetside, internal with energy prediction and blasting populace. Terrible news. Takže, modifier edit na 240 měsíců. Habitability minus 10%. To ještě jde, habitability snížit. To je Tomb World. No, pro někoho je tam 80, ok. Energy credits populací, ok, dobrá. Ale stabilita se zvýšila, to je fajn, housing je tam hotový. Tady dobrý, takže máme dva nezaměstnaný speciály. Ještě tam můžeme poslat další ty polo-gvesibořany. Ještě bychom tam mohli poslat další polo-gvesibořany, protože potřebuji novou budovu. A my už tady žádný nemáme. A na Bihamu jsem nějaký neposlal? Ne. Tak to bude docela asi problém. Hele, a na tom... Jo, rostou tady ti half gvesibořani. Dobrá. Uděláme si prohlídku po vazalech. Nazdar Tuldo, vítej. Teda obchodní federace z nového DLC. A je to mega korporace, no. Vzhledem k tomu, že hrají za obchodní impérium, tak doufám, že si na své konkurenty kleknul jako z treku budeš. Tak. Žádný kvesiborany nemáme, takže to je blbé.
Pojeblby. Hej, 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 hej. On se někdo odstěhoval, tady byla 5. Ten Kvesibořan se odstěhoval, že jo? Nebo, no? Že jo? Jo, Kvesibořan se odstěhoval. OK. Takže mi to zrušilo tu budovu, kterou jsem tady stavil teďka. By mě zajímalo, jestli mi to vrátilo suroviny za to. Máme specialisty nezaměstnaný. Budeme muset počkat, až všichni ostatní tady mají práci nějakou. Jo, až na ty specialisty. Budeme muset počkat na další populaci. Kurník šopa. Bude trvat nějakou dobu. A pak budeme moct vytvořit nějak zase teda tu budovu nějakou. A hlavně si opatrně vybírat ty distrikty. Co jsem četl, tak můžeš mít na cizích planetách základny a ty můžou být buď legální nebo spíš mafiánský. Tak ty můžeš hrát tak nějak, jak chceš, v podstatě za tu megakorporaci. Víceméně. Na Zedy je co? Je tam nezaměstnaný. No já jen, že my tady už nic nepostavíme. To je ten problém. Decisions. Reduce pop growth on the planet. Pop upkeep. Increase pop upkeep while active. Oh. Ano, my budeme potřebovat planetu, kam to budeme přeposílat. Přeposílat. Jo. Tady máme 7 volných, tady 0, tady 1, takže to pošleme sem. Pošleme to na, co to je, Biham? Biham, ZZD je na Biham. Máme tady, je tady vidět jako, která je ta, jo, nezaměstnaná, díky. Jo, tam byl Biham, tak to je krásný. Okej, okay, a na Bihamu. Jo, mimochodem, kdo uzavřel mír? Dirik, paráda. Okej, okay, to si zrušili pakt, to je krásný, diri. Invite to Federation, exception, okej. Minus 30. Hegemoničtí imperialisti. Víte, co se zajímavé, že tady není výzkum už. A oni vlastně ten výzkum nahradili těma výzkumnýma dohodama, že jo? Těch research agreement a podobně. Jo, to je sranda, no, Tuldo. Takový replikanty hrát. Bychom maximálně si mohli obchodovat, zase zkusit něco. A myslím, že my nemáme a teďka aktivní dohody žádný, takže dáme zase trošku asi, to dáme na těch 20 a dáme to na 15 let. Tak a pustíme to, oni to přijmou, děkujeme. A co se týče těch branch office, tak to máme, tam máme normální, tam máme výzkumníky a chrám a výzkumníky a žoldáky a výzkumníky a výzkumníky a virtuální zábavní studio. Mimochodem schválně si můžeme postavit další někde. Už jsem se dlouho nedíval, tak nějak zapomínám. My máme na Dirvanusu, což je tady. Yep. My to můžeme postavit vlastně na nějaký blížší planetě, ale problém je, že chceme planetu, která má co největší populaci. 25 je, nevím kolik, jestli je hodně nebo málo, protože tady není žádný pořádný přehled těch populací. Musím takhle proklikávat asi jednotlivý ty planety, nevím, jestli to jde. Takhle to možná půjde. Dirvanus je 66, Pankisha, kde to je? Tady.
OK, corporate, establish branch office, kolik to bude stát? 1000, distance 250, establishing branch office, pak byl cost 2050, monthly income of 16, okay. Tak asi postavíme spoustu nových branch office, co? Tak, no a co se týče těch branch office, tak tady, nevím, tady jsou normální věci jako zábavní megakomplex, komerční fórum, fast food, žoldáci, soukromá armáda, nebo nějaká fabrika na soukromý vojenský průmysl, soukromý těžení, soukromý výzkum, public relations, veřejné vztahy a chrám a virtuální studio. Dáme si privátní těžařský konzorcium, to ještě nemáme a hlavně minerálu máme teďka pramálo. Tak to je jedna věc. A počkej, tak to zkusíme ještě jinde. A tady to bude drahý jako blázen určitě. Protože jsme strašně daleko. Jo, to jsem přesně nechtěl. Jo, tady ani nemůžeme. Máme commercial pact. Jo, vlastně my musíme ty komerční pakt. My máme zde komerční pakt vlastně. To jsem si ani neuvědomil. Jo, máme, jo, okay. Kde jsme ho vzali? To nevím, to už se nepamatuju. Komerční pakt se mnou nedají, protože nás nemají rádi. Proč nás nemají rádi? Protože jsme daleko. Převážně protože jsme daleko, by the way, když jsme u toho vyplácení, tak si nek zaplatí 80 000 kreditů za přednesení ztraceného pohřebního proslovu, ztraceného při transportu mého těla na pohřeb, je ztracený 28 let. Jo, no, Inferred, to taky jsem slyšel, že tam mají nějakou novou ještěrku. Diri. Snížilo se. Ale ne nějak závratně. Takhle zlepšovat ty vztahy, to je brutální teda. Tak, a my budeme muset, tady to roste, jak to roste. Když kliknete vedle, tak to zmizí. Zrovna tady se mi to nelíbí. koukám, to je skvělá planeta. Takže zatím jsme prohledávali nějaké ruiny blízko jedné z našich hlavních osad na Vildor Prime. Několik kolonistů aktivovalo časovač na nevybuchlé hydrogenové bombě, která tam zůstala na tom měsíci z předchozí války nukleární. Wow. 35 megatun, auč. Jasně, několik populací, to je skvělý. Musíme jít. Ještě, že tady máme Lancaster. On tam ani nedojel minule. Okay, a tam... Ne, tam bude potřebovat konstrukt... Jo, ne, research, ok, tak jo, tak to researchněte. Šajze. Tak, jo, a my jsme v mínus... ok, a... Tak, jdeme zlepšovat vztahy obchodem asi. Lehoulince, to budeme zase za chvilku v... Jo, to už jsme za chvilku v plusu, ještě měsíc a už jsme v plusu. Takže, kontakty... pánové, třeba z Evandary, ale ty nás nikdy asi nepřijmou. Tam nám to stabilně klesá, ale můžeme se to snažit trošku... já nechci minerály, já ti chci dát consume goods a ty mi dáš minerály. Já ti dám 1000, 2000 a kolik máš ty? Dáš mi 4000? Tak. 2000 consumer goods a 4052. No, ok, proč ne? Tomb. The old mother bomb. Nestraš. Jo, Apophis, co nám dělá Apophis?
Okej, tady nikdo. Tady nikdo, kde je další lodička? Tady je lodička, tady máme Apophise. Apophis je aktuálně... se zastavil na Nordaku. Asi si obhlíží místní krásy.